Tak, právě jsem se probudil, je asi 11 dopoledne a já sedím na střeše našeho hotelu Sun, přímo v Káhiře. Je to úplně nepopsatelný pohled. Tady za mnou je obrovský billboard McDonald. Hotel Intercontinental. Tamhle hotel Nil, pod kterým teče řeka Nil, která odsud není vidět. Budova ministerstva, za kterou se schovává Cairo Tower. A všude jsou střechy. Oni tady mají na střechách strašlivý bordel, protože tady neprší, tak tam i bydlej, anebo tam mají skladiště. Pode mnou je pěkná hloubka. Tamhle je jedna z hlavních ulic. A i takhle se v Káhiře bydlí, přímo v centru a přímo na střeše. Dokonce tady na té střeše, na kterým jsem já, jsem potkal naší pokojskou, která tady bydlí s celou rodinou. Doufám, že mě odsud nevyženou. A je to paráda. Tak, zvedám se a jdem na druhou stranu. Tady už jsme to viděli. Tak, tady vidíte kousek z hlavního náměstí. Největší kruhový objekt v Káhiře. Zatím nevím, jak se tam mám dostat. Snad něco vymyslím. Tamhle je jedna z hlavních ulic. Tak já lezu dolů. Tam někdo bydlí. Musím dát pozor na elektriku, protože oni tady na elektriku úplně kašlou. Jak tady neprší, tak spousta elektrických kabelů nemá ani bužírku kolem sebe. Takže chytnout tady ránu nedá moc práce. Tamhle další luxusní byt přímo na střeše. A tady to už je ruch velkoměsta.
Tady pod náma taky někdo bydlí. Tam radši už nepůjdu. Tamhle vidět kousek Nilu. Tam jdeme dneska odpoledne. Tak já se vypravím zpátky na pokoj, jestli to přežiju přes ty kabely. Je pravda, že místní lidi si nebydlí moc hezky, že to jsou de facto takový skvoty. Ale zas kdo může říct, že bydlí v centru Káhiry? Ne moc lidí. Tamhle ještě jednou hlavní tah. Zpátky do našeho pokoje. Musím zavřít, aby mě nikdo neviděl. Dobrý, nikdo tady není. Tady jsou naši slavní cestovatelé, Hanzelka, Zikmund. Tohle to je nejlepší vymoženost, co tady máme. Klimatizace. Ještě vám ukážu koupelnu. Tak, a tady končí náš výlet.